Vám všem hezký den, právě začínají Události týdne. Velikonoční víkend nabídl na jihu Čech spoustu zajímavých akcí. Asi největším trhákem bylo vítání jara spojené s videomappingem v zámečku informačního centra jaderné elektrárny Temelín. Stovky lidí od návštěvy neodradily ani teploty kolem nuly. Vítání jara ve velkém stylu si k temelínským věžím přišlo užít asi 500 lidí. Slavnostní večer zahájili legendární hity Freddieho Mercuryho v podání kapely Queenie. Největší lákadlo, samotný videomapping, si ale organizátoři schovali až nakonec. A rozhodně se vyplatilo počkat. Zdi Vysokého Hrádku se proměnily v živé plátno, na kterém se postupně vystřídali všechny živly. Tento videomapping se nazvali Energie jako pátý element a budeme se snažit vlastně ty diváky provést nebo ukázat jim 4 elementy. Všechny tyhle ty elementy spojíme potom do jedné energie, kterou vlastně máme stvárněnou a máme ji spojenou právě s ČEZem. Připravit takový videomapping je časově náročné. 20-minutová show zabrala 4 programátorům asi měsíc práce. Výsledek stál rozhodně za to. My jsme se proto rozhodli spíš z toho důvodu, že jsme si říkali, že spojení vysoké technologie a vysoké techniky u nás v jaderné elektrárně bude velmi příjemné se spojením technologie špičkové tady při tom videomapingu. Videomapping pod temelínskými věžemi byl unikátní i v tom, že se promítalo v podstatě ve 4D a plastické obrazy doplnila živá show. Videomapping ještě obohatíme o tu 4. dimenzi. Tady to bude v podobě těch živého vystoupení jak tanečníku s ohněm, tak bubeníku, což bude poměrně zajímavý efekt, když drak zapálí celý zámeček, tak máme přidaný živý ohně a plameny a lidem se rozhoří vlastně ještě kolem nich se rozhoří plameny 8-metrový. Velkolepá multimediální show svůj účel splnila a diváci odcházeli domů nadšení. No, bylo to úžasný, no, líbilo se nám to. A co nejvíc z toho videomappingu? Asi jak šla ta voda, a to se dceři líbilo, jak to bylo, že se to na nás valí, ale jinak celkový dojem prostě pěkný. Co z těch obrázků tě nejvíc zaujalo, z těch živlů? Tak asi ten oheň. To se nedá úplně takhle jednoznačně říct, prostě to bylo úžasný, skvělý, všechno. Nejvíc asi ten poslední, ten vodopád takhle dolů, pěkně to šlo vidět, jak ve 3Dčku. Bych chtěl poděkovat lidem, co sem přišli, protože při tak mizerným počasí, teď už je skoro okolo nuly, sem zavítalo velké množství lidí, toho si velice vážíme. Letošní vítání jara nasadilo laťku hodně vysoko a my se už teď můžeme těšit na to, co pro nás organizátoři připraví na příští rok. Hynek Pulec a Jana Urbanová, televize Gimi. Přímo na místě byla i kolegyně Jana Urbanová, která je právě teď se mnou ve studiu. Jani, vítám tě tady. Ty jsi byla přímo na místě, jak se ti líbilo? Tak já jsem byla nadšená, byl to krásný zážitek. Promítalo se vlastně na 4 promítačky, takže ten výsledný efekt byl jakoby ve 3D. No a viděli jsme obra, viděli jsme draka, bubeníky, ohňovou show, takže nádherný, já můžu jenom doporučit. Věřím tomu, že se ti to líbilo. To byla Jana Urbanová, děkujeme. Skimovací zařízení, systém, který je schopen získat data z magnetických proužků platebních karet, včetně PIN kódů. Přístroj si velice oblíbili padělatelé platebních karet a díky němu jsou pak schopni lidem během chvíle doslova vybílit účet. Jde o poměrně nový druh trestné činnosti, který se podařilo policistům odhalit už i na jihu Čech. Je 5. dubna krátce před polednem. K bankomatu na Českobudějovickém náměstí přichází tento 34-letý muž. Jeho o 2 roky mladší přítelkyně sleduje situaci před bankou. Oba jsou z Bulharska. Instalace skimovacího zařízení pachateli zabere jen několik málo vteřin. Bankomat je teď připraven kopírovat data z platebních karet. Po 20 minutách k bankomatu přichází klientka banky. Chce si vybrat hotovost, jenže platební karta jí do čtečky nejde zasunout obvyklým způsobem. Bez váhání se proto obrací na jednoho z pracovníků. Bála se nastrčit, aby se něco nestalo a že třeba tu kartu nevytáhne. Takže jsem tam přišel a v podstatě na první pohled jsem viděl, že to zařízení je tam skutečně instalováno. Pracovníci banky byli o problematice skimmingu platebních karet dobře informovaní. Právě proto, že i v jiných městech už měli s podobnými případy zkušenost, zavedla banka bezpečnostní opatření. Díky tomu se jim podařilo zařízení včas odhalit. Ten první moment je takový, že tomu ani nechcete věřit, že to zařízení skutečně je reálné, nemáte šanci ho poznat jako běžný smrtelník. Je opravdu kopie originálu. Policisté postupovali tak, že vyjeli na místo, kde tedy zjistili,
zjistili, že skutečně se na bankomatu nachází skimmingové zařízení, proto okolí bankomatu i bankomat monitorovali po celý den. A to se vyplatilo. Po 8 hodině večer si muž přišel své zařízení vyzvednout. Zřejmě se domníval, že stačilo načíst dostatečné množství dat. V rychlosti jej odmontoval a se svou přítelkyní vyrazil ke státní hranici s Rakouskem. Ani jeden z nich zřejmě neměl nejmenší tušení, že policisté jsou jim v patách. Policisté pachatele i jeho komplice ženu pronásledovali až na hranice Dolní Dvořiště, kde tedy došlo k zadržení těchto pachatelů. Při zadržení nalezli policisté v automobilu část skimmingového zařízení a také peníze, které pachatele měli u sebe. V jižních Čechách jde o vůbec první případ skimmingu, kdy se podařilo pachatele chytit přímo při činu. V případě prokázání viny jim hrozí 3 až 8 let za mřížemi. Aleš Toman a Petra Říhová, televize GYMI. Celou událost sledovala i kolegyně Petra Říhová, která je právě teď se mnou ve studiu. Petro, vítej. Mají se teď lidé obávat vybírat z bankomatu? Tak já musím upozornit na to, že při tomto případě se naštěstí nikomu z klientů banky žádné peníze neztratili. Nicméně samozřejmě lidé by si měli dávat pozor už jenom proto, že těch případů po celé republice je celá řada. To znamená překrývat rukou, když zadáváme PIN v bankomatu a samozřejmě pokud nám půjde do bankomatu ta karta nějakým způsobem špatně zasunout nebo bude se nám tam zdát cokoliv divné, je daleko lepší se obrátit rovnou na pracovníky banky. Petro, děkujeme za rady. Události týdne jsou u konce. Přeji vám všem hezký zbytek dne. Na pohádkovém koberci. Přímo do pohádky koberců. Specializovaný obchodní dům Koberce Strnad Lišov nabízí mimořádnou nabídku koberců. K dispozici parkoviště, doprava a kladení krytin. Pro každého dobrá rada. Koberce vždy od Strnada. Zemák. Rozumně uložená měna. Snad 7 psů na 7 zvěst je dál, než mířím já. Někdy dítě, někdy cesta jen, která 7 mostů má. Ať jsi byl či míníš někdy být, či přicházíš mě zmást, jen miluj mě tak, jako já, chci tě zlatou. Když si myslím, že jsem jednou z těch, jejíž skutky s někým dom. Jindy běžím jak dítě a zůstávám před 7 překážkou. Snad 7 psů na 7 zvěst je dál, než mířím já.
si myslím, že jsem jednou z těch, jejíž skutky s někým dál. Jindy běžím jak dítě a zůstávám před sedmou překážkou. Snad sedm psů na sedmé zvěst, jestli si vůbec vzpomínám. Někdy dítě, někdy cesta jen, která sedm mostů má. Vám teď zahrajeme píseň, která je typická tím, jak vznikla, protože pokud se jakýkoliv chlap rozhodne psát písničky, tak je to samozřejmě z 99% kvůli ženským. Tahle ta není výjimkou a je to jedna z těch písní, která, když má chlap nějaký vztah a teď už teda překousne tu autocenzuru, která je strašlivá, a rozhodne se dívce napsat píseň, tak doufá, že to tu dívku neobměkčí, že jo? Tak v mém případě už jsem to psal někomu, koho jsem nemusel obměkčovat. Možná jsem ho musel obměkčovat znovu tedy, takže zapůsobí na její city, samozřejmě ona potom bude příjemná, milá, usměvavá, bude dávat víc magy do vývaru a takovéhle ty podstatné drobnosti v životě. Tak jsem takovouhle píseň napsal a čekal jsem na tu odezvu. Cítil jsem se jako hrdina. Tak jenom kdo by to chtěl někdy zkusit, tak je to úplně zbytečné. Musím říct, ta odezva nepřichází. V mém případě to bylo asi tím, že už jsme 8 let svoji nebo 9, tak... Masa ve vývaru máš a magy dost. Masa i magy mám dost ve vývaru, ale... Moje žena už pravděpodobně ví, že písnička se jí sice může líbit, ale korunu to nepřinese, tak uvažuje čistě pragmaticky. Jsem si ji ptal, jestli nechce jet se mnou dneska, si poslechnu, jak hrajeme. Nechtěla. Jenom jednou měl jsem strach, na srdci mour a v duši prach. To když jsem na miskách tvých vach převážit všechno měl, co poznala zdřív. Já jenom jednou jsem se bál, že hra, co sám jsem rozehrál, vezme mi víc, než rád bych dal, až potom z nenadání osud mi kýv. Stokrát jsem otázku si klad, jestli když od tebe chci brát, sám dávám dost, věř, dávám rád, jestli jsem tím, s kým ještě pořád chceš plout. Jsou chlapi, co se chovají líp, mají peněz víc a šarm a vtip, proti těm nejsem skvělý typ, přes všechno nech svůj dech ty mý plachty vzdou. I mým dýmkám dělá dobře tvoje společnost, stejně jako já, i oni znají každou tvoji ctnost. Už si zvykám, že až se odeberu na věčnost, tak věčnost vonět bude parfémem tvým. Víš, lásko, někdy, když už spíš, přemýšlím, jestli uvěříš, že i když míváš se mnou kříž, jsem na tom stejně jako prvních pár dní. Kdy jsem jen uslyšel tvůj hlas, zahlídnul lehký záchvěv řas, v polštářích tvůj ztracený vlas a věděl o tomhle, že každej z nás sní. Mít aspoň
jednou jasný cíl, mít toho, kdo tě políbil, když váhal s kým a proč bys byl, kdo najde klíč a rázem zbaví tě pout. Jsou jiný, co se chovají líp, mají peněz víc a šarm a vtip, proti těm nejsem skvělej typ, přes všechno nech svůj dech ty mý plachty vzdou. I mým výjimkám dělá dobře tvoje společnost, stejně jako já, i oni znají každou tvoji ctnost. Už si zvykám, že až se odeberu na věčnost, tak věčnost vonět bude parfémem. Stejně jako já, i oni znají každou tvoji ctnost. Už si zvykám, že až se odeberu na věčnost, tak věčnost vonět bude parfémem. Tak my se budeme dneska u toho mikrofonu trošku střídat v tom solovém zpívání, aby jste si nebyli unaveni z toho ženského zpěvu, tak si užijete taky zpěv můj, Martina, a Bubu zpěv radši neposlouchejte, a kapelníkův už vůbec ne. Takže teď i tak zaspíhám. Jsem se tam protlačil jednou věcí. Tak samozřejmě museli jsme, že jo, protože kapelník má rozhodující 3 hlasy v kapele, takže 4. Jedna taky bude od něj a tak to chvilku vydržíte prostě. Tak, teď vám zaspívám já píseň, která se jmenuje Blázen. Listí a sám nad hlavou mám hvězdy a plno dětských snů. Mraky dál jdou, kreslí tu svou dalekou cestu k obzoru. Po bílých křižovatkách cest já musím jít, být bouří promočen a nebo víno pít. Jen vítr dál zná to jméno mý, v černých vlasech svých on napsaný ho má. Jen vítr dál zná to jméno mý, všichni slepí jsou a říkají, že ten blázen to jsem já. Splachec byl cár, jen vesel bár a jukebox, co vždy ladí svou. Kozlíku trůn, konec jednou, kdy všechno bylo jenom hrou. A jukebox zase mel svou a píseň zní, už nezáleží, kdo tu byl dřív a kdo spí. Jen vítr dál zná to jméno mý, v černých vlasech svých on napsaný ho má. Jen vítr dál zná to jméno mý, všichni slepí jsou a říkají, že ten blázen to jsem já. V černých vlasech svých on
napsanýho má. Jen vítr dál zná to jméno mý. Všichni slepí jsou a říkaj, že ten blázen to jsem já. Tomáš Hušek. Další písničku jsme si půjčili od Alison Krauss a jmenuje se Sewing on the Strings. My se učíme dlouhý roky anglicky, takže víme, že Sewing on the Strings se překládá zhruba jako sovy sedící na strunách. A je to taková veselá píseň z amerického jihozápadu. 10 lekcí angličtiny. Tvrdě zaplacený. Bylo už po čtvrtý. Proto jenom tady u toho. In the mountains, way back in the hills, there used to live the mountain in a calling fiddle and bell. He could play us anything, some sea he could sing. The one thing that I like to do best was sewing on the strings. So get out the fiddle and roast up the ball, walking on a little bit to miss the love. We'll make music till the after sing, all day picking up the sewing on the strings. In the mountains, way back in the hills, there used to live the mountain in a calling to and blue. He could play mass and fear, some sea he could sing. But the one thing that I like to do best was sewing on the strings. So turn on the fire, sing kind of the high, on the hill for to get inside. We'll make music till the after sing, all day picking in the sewing on the string. Mohli bychom vás na chviličku zdržet a jenom se vás zeptat, jaké podle vás bude počasí v pondělí tady u nás v jižních Čechách? No, slibujou, že se trošičku oteplí. Uvidíme. A bude pršet nebo bude svítit sluníčko? Tak něco mezi tím. A zkusíte ještě tipnout teploty přes den a v noci? No tak v noci říkali kolem 2 až 4, no a přes den snad do 15. Tak to už je krásné. Budem se těšit, jestli už to jaro snad přijde. Já si myslím pořád stejná jako je teď. Takže zataženo a déšť. A chvilkama sluníčko. Tak nějak. A jaké budou podle vás teploty přes den a v noci? Jo, tak 16. A v noci?
Nevím, 4. Pondělí? No, bude pršet. A bude tak 10 stupňů. A ráno 4. Já vám moc děkuji za váš tip. Mějte se, naschle, hezký den. Vavy přestěhovalo svou prodejnu z IGI na náměstí v Českých Budějovicích. Už víte, že Vavy má na skladě více než 1100 košil? A když si nevyberete, ušije košily podle vašeho přání? Vavy je jihočeská značka s 20letou tradicí. Poznejte dobrou košili. Noste Vavy. Více na www.vavy.cz. Krásný den, vítejte u sledování pořadu Máte pod čepicí. Kdo byl posledním prezidentem Československé socialistické republiky? Schválně, když si vzpomenete. Teďkom poslední. Kdo byl posledním prezidentem Československé socialistické republiky? Česocialistický? Husák. Československé? No, nevím, jestli poslední, snad Husák? Prezidentem, že jo? Gustav Husák. Přesně tak. Kdo byl posledním prezidentem Československé socialistické republiky? Klaus. No já osobně to nepamatuju, ale mám pocit, že to byl snad Husák. Pro dnešek vše. Zítra se s pořadem Máte pod čepicí. Těším na viděnou. Hezký den, na televizi Gimi právě začínají kulturní tipy, tak kam můžete v nejbližších dnech vyrazit? Ve čtvrtek jste všichni zváni na vernisáž výstavy ke 120. výročí narození grafika, básníka a překladatele Bohuslava Reinka. Čeká vás výběr z jeho celoživotního díla a jde vůbec o první soubornou expozici jeho prací inspirovaných slavným románem Důmyslný rytíř Don Quixote de la Mancha. Opravdu zajímavé setkání nabízí v úterý českobudějovická Horká vana. Tam totiž dorazí skladatel a zpěvák Vladimír Václavek, který spolupracoval s řadou známých hudebníků, například s Ivou Bitovou. Koncert Vladimíra Václavka začíná v 8 hodin, ovšem už od 6 si společně budete moci povídat o šamanství. Pořádný Big Beatový nářez na vás čeká v úterý ve Slávii. Těšit se můžete na dvojkoncert Vladimíra Mišíka a Ivana Hlase. Prkna jihočeského divadla budou v úterý patřit originálnímu sluhovi s neodolatelným šarmem Saturninovi. Ten opět bude zasahovat do života svého mladého pána a jeho vytoužené slečny Barbory a k báječným střeštěnostem bude inspirovat i svérázného dědečka. Svým magickým světem vás v Metropolu ohromí dva geniální tvůrci, William Shakespeare a Sergej Prokofiev. Těšit se můžete na taneční drama Romeo a Julie, příběh, který završil smrtí čistou lásku, která se tak stala nesmrtelnou. Tipy pro váš volný čas jsou u svého konce. Mějte hezký den. Přestaňte snít. U nás najdete vše, co potřebujete pro vaši stavbu, rekonstrukci nebo modernizaci vašeho domu či bytu. Ale nezapomněli jsme také na vaše koupelny. Poskytujeme komplexní servis našim zákazníkům a smluvním odběratelům. Bydlení mám jasný. Stavebniny šťastný. Ověřte si kvalitu výrobků u jiných výrobců a koupíte náš zahradní krb z Lomnice nad Lužnicí. I tady jsme s vámi. Rádio KIS Jižní Čechy. Mayen Park opět otevřel své brány. Staňte se nespoutanou střelou a nenechte si ujít super jízdu na nejextrémnější horské dráze v Německu. Těšíme se na vás v Dolním Bavorsku.